Na tu černou kobylu bacha. Je šílená. Povídal jste, že koně jsou andělské bytosti. Už si to nemyslíte? Pousta andělů je nepříčetný. A jak se to jako projevuje? Tím, že plní naše přání. Tvoje maminka byla strašně hezká. Máš po ní nos a oči. Zvedneš si sám, nebo mám volat hasiče? Hej, od sebe, fakt frajer, zbalil holku na motorku, to je tak primitivní. Jak na ní příště sáhneš, ustavej si tamhle kdyžka. Co je bez mámy, jako když se urve ze řetězu. Bojím se, aby jsi nemyslela, že budeš mít úřední štempel hrát si na maminku. Na maminku jsem si nikdy nehrála, a to ani jako dítě. Přijít o práci, zůstat sám se dvěma dětmi. Asi to bude chtít nějaký čas. Já bych to ráda vyřešila. Když ráda řešíte, kupte si sudoku a nás nechte na pokoji. Hezky voníš. Čím? Pomerančema. Tak odkud se ta vůně bere? Narodila jsem se s ní. Přidej! Ještě víc? Jo, ještě! Má to lepší? Nevím, uvidíme. A můžeš mu tady nechat lampičku. Co může v noci číst. Aha.